prostě jdeme na tu rampu, ve dvou, ve třech. To vychází, ty vole. Tak já mám Arsku, tak někam Vždycky jsme ho tam dali. Vytáh rampy. Nice! Pustě. Nemají snipu. Pustěj se. Dobitý rampy. Flashuje Sunima. Vytáh Unimo a zase zatáh. Tak to tam tak Běžte, nestresuj. buďte normálně před tím horním, já zkusím dolů něco vyfejkovat. Jsem s tebou, z druhé strany. Opatrně, šachtička. Jsou dva na horním, hodili dva granáty. Přímo dole. Čím nevíš jak ty a čím... Počkej, ne, stáhni se za nima. Stáhni se normálně za nima, já jsem normálně šachta. Kdo tam? Kde? Petr Sudo mě má 15 asi. Dveře! Šachta! U dveří je, jo? Stačí vykouknout Sunima. Zkus jít rampy, stáhněte to na rampy, stáhněte to. Na rampy, normálně. Je tam? Petr Sudovně má 15, jo. Běžte, máte málo. Zkus ho vyhmátnout tou artskou. Bude Má koukat. 15, tak ty vole, jedna rána dál. Je tam, byl tam. Běžte rovnou po něm rovnou. A je někdo do okýnek, teda do šachtiček. Bacha! Ventilace! Nice. Pojďte nahoru teď! Jo, nahoru. Nahoře, furt je nahoře. Za ventilacema. Ne, ty vole! Proč tomu nezatrčí? Za ventilacema. Ty vo... Tak on dostane ale 2. Nevadí. Ještě máme čas jeden. Nemůžeme jako poslední bod. Nemůžem. Můžeme. Poslední bod Můžeme je dát remíz. 6 bodů, ne? Jsme dali 6, no. My jsme dali 6. No, chcete radši remízu? Tak eko dáme, eko. Ty vole. No jsme dali 6, tak jedem eko. Ty chceš jít na remízu. To je bezpečnější. To je bezpečnější než je to, jo. Jo. Daleko. Mám DZT. Tak třeba Pojďte na rampy, pojďte všichni 5 na rampy. Jede mašinka. Halo, pod velkým žebříkem. Neukazujte se mu tam. Pojďte zkusit na ně nabídnout, pojďte se seřadit, 15 vyvíjáme. Vlevo je. Dobrá. Nice! Zkuste rovnou na velký. Ne. Nebo ne, už ne. To ty zbraně. jdu do hlaváku, jo, přes Zkuste to nějak pokempit, Takhle teď zadní, normálně, zadem. jako venkem, jo? No. No tak to zkuste. Nice! A běžte venkem dolů. Venkem dolů, pojďte. Všichni ale ve třech, spolu. Pojďte! Spolu, venkem dolů! Okay. Čekej s tou bombou. Horní čistý úplně. Horní čistý, jsem na horním. Budou v šachtách, budou oba dva v šachtách. Jsem na velkým žebříku. Pojď na ten. Nice! Poslední. Jo! Na velký žebřík to polož, na velký žebřík. Polož to na velký. Vláda. Dobře, pěkně. Kde je? 4 na 1. Odkud to lítalo? Přísný eko, pánové. Slyším ho, toho pod velkým. No já taky. Jo, Kurva, ekoklán! Koklán, Já jo. byl to tipnout. Fakt přísný. Rampy! Dostal! Utíká z ramp na velký žebřík, podle mě. A nebo dolů. To nestíhá, kluk. Ne, Nestíhá, úplně v pohodě. Kdo má Guns drhá. Nice! Pěkně. Ty hezký, Čtyři ty hlavy, dezentem, ty vole. Tak a teď, pánové. Teď. Robutek, Ember, robutek. Bacha, mohli by být jako. No, myslím, že by měl mít. jako. Můžu koupit. Nebudou. Oni zkusí jet na remízu. Počkáme normálně proti Eku. Budou mít nakoupený nějaký hybrid jak proti těm enerkům. Neposerme to. Hybrid. Jo, oni prostě budou mít Jdu na patro. někteří Jo. famasy a tak. Jdi do rohu. Jo, já jsem tady. Já mám dveře, ty koukej výlez. Mám mrzačky. Mám venek. Bacha vytahoval to minule z rampy, jo, nebezpečně. Já vím. Ne, střílem. Prostě pro bombu. Pojďme zase zkusit tu rampu, pojďme to zkusit. Zkuste to. Auto zůstáváme zas. Bacha by nezmínil. Vytažený na rampách, vytažený, stáhnu se. S dezetem, jo, ne bacha. Ne, jsem 4. Nebude mít Kevlar. Tak opatrně. Flashnu tu a jdem. Jo, počkej, já tam nejsem, ty vole. No dobrý, už jsem. Pojďte. Já jdu z bombu taky. Dobře. Čisto. Zkusím zase dolů jít. Počkej, koni. Pojďte někdo ještě se mnou dolů, ostatní tady, Já jdu. zůstaňte nahoře. Já mám záda, jo.
Kontrol jeden. Moment, jsme rozhádaný, jsou dole. Mám dva, je ten Pojďte zpátky nahoře, zpátky nahoře. Ty vole, abych šel fakt to dolní radši. Ne, pojďte na to horní, pojďte. Oni se nepřeskupují tak rychle, oni se ne... Jdem. Velký, žebřík. A na... Ne, mám málo nad boudou. Velký down. Velký žebřík, Dva na dva jste. velký žebřík. 7 vteřin. Polož to, dělej. Ty na velký pokladej. Oba dva na horním. Házíte něco. Začal defuzovat. Ne. Jež. Ale jak to mohl difuzovat tak rychle do píče? No ty vole, to trvalo mi. Musíme dát to takovou na rybky. Pojďte. Tak remizu už máme jistou, ne? Nemáme. Musíme Nemáme, dát to to kolo. musíme jít na kolo. To dáme, ale ne. Dáme. Musíme to přes ty Zase rampy. se mnou někdo auté, jo? Nebo Dám. temper na rampy. Jo. Já jdu z rampy. Slešno jdem. Jo. Pod velkým žebříkem. Hele, pojďte ve dvou zkusit, někdo se mnou, pod velký žebřík. Já jdu. Pod velký žebřík to normálně naběhnem, zabijeme ho a půjdeme na velký žebřík. Ostatní. Já budu flashovat ze střechy. Připravte se tady Já budu okolníma flashat. a takhle, já budu flashovat ze střechy. Tady je nás málo na to. Ostatní hospoda, jo? On tam čeká normálně. Řekněte, až budete ready. Nebo ne. Je vlevo. Řekněte, až budete ready, jo? Jo! Nice. Jste ready? Jo, jsme ready. Flashu. Vyflešoval hospodu, nic nevidím. Nice. Funimu, zabij do hospody. Jsem 3 na 3. Ty vole, vyběh ze dveří. Jsem říkal, že Nice, zabij. 2 na 2. V klidu, to dáte. Bude ho hlavák, hlavák. Jste dobře. Nice, píčo! Jo! Hlavák, poslední hlavák! Dostal. To dáš? Kde to je? Začal. Zkus to. Dobrý, uteč, v klidu. Nice! Kurva! A teď si dáme 5 minut pauzu. No, teď si No, dáme.